Call of Duty Warzone Pacific je venku už dva týdny a spoustu z vás trápí, kde si nejrychleji na expit nové zbraně, jestli vůbec můžete expit Call of Duty Warzone, anebo si můžete koupit Vanguardy. Uh, pokud to nevíte, koukněte se na dnešní video až do konce, protože v dnešním videu se dozvíte, kde a jak co nejefektivněji expit nové zbraně ve Warzone nebo ve Vanguardech. Čau, já jsem Matis vítám tě u dnešního videa. Podobné video jsme dělali před 11 měsíci, když se spojili Cold War s Warzonem a je to video docela zajímavý, protože jde vidět za prvý, jak jsme se posunuli, jak jsem se posunul i trošku já, díky vám, takže děkuji moc, a pokud by vás to zajímalo, jak to bylo před rokem, pravo nahoře vám vyjde karta, tak se podívejte, uvidíte tam trošku určitě i nějaký posun. A já to nebudu zdržovat a jdem se vrhnout na video. Jak už jsem zmiňoval, je víc způsobů, jak expit zbraně. Takový ten nejzákladnější a nejpřirozenější, protože se jedná teď komprimárně o Vanguard zbraně, před rokem to byly Cold War zbraně, protože Modern Warfare zbraně už máme dlouho vyexpené, -e, tak je Vanguard Multiplayer. Pokud si koupíte Vanguard Multiplayer, tak si můžete expit Vanguard zbraně. A tahle ta jednotka, která vám vlastně XP zbraně, ty body, které tam vidíte, se jmenují Weapon XP a získáváš je ve Vanguard multiaku následovně. Za prvé, jak všichni asi tušíte správně, XP dostáváte za kily se zbraní, se kterou hrajete, kterou chcete na XP. Ve Vanguard Multiáku máte několik módů, ale skoro ve všech módech zhruba dostáváte 125 XP ček za kill, plus nějaké ty bonusy, zajetšoty, point blinkily a tak dále. Nebudu tady nějak extrémně rozebírat, je to spíš taková rekapitulace, protože video, ve kterém módu co nejrychleji vyexpit Vanguard zbraně ve Vanguard Multiáku jsme dělali. Pokud vás to zajímá, vlastníte Vanguard multík, vpravo vpravo nahoře vám vyjde karta, tohle je taková rekapitulace, takže určitě, když tak mrkněte na video. Co se týče modů Search and Destroy a Champion Hill, tak získáváte víc weapon XPček za jeden kill, protože v těle těch modech nemáte nějak extrémně třeba 100 killů, se vám asi nestane, že Search and Destroy dáte, nebo v Champion Hill, tak je to tady vlastně také zkompenzovaný, že dostáváte v těchto modech, kde máte méně killů, víc weapon XPček. Jak jistě víte, na zbraně se vám odemykají s těma levelama různé attachmenty a jeden z těchto attachmentů, který si můžete nasadit, je weapon perk, který se jmenuje surplus a tenhle ten perk vlastně dělá to, že vám dává o jedno XPčko navíc, když dáte kill. Pozor, jenom při killu? Ono se to nezdá, že to je nějak extrémně moc, ale přece jenom na Vanguard zbraních na těch primárních máte 70 levelů, je to docela dost, ty XP chcete. A když se vám v multiáku povede dát 50 killů, tak máte 50 weapon XPček navíc a každý weapon XP se rozhodně hodí. Za druhé dostáváte Weapon XP jako odměnu za některé operátor levely na oblíbenou zbraň operátora. Zase to tady nějak nebudu rozebírat, koukněte na to video ohledně Vanguardu, jak to funguje to expení zbraní, protože ve Vanguardech, jak jste si všimli, tak vlastně neexpíte jenom zbraně, ale expíte i operátory. Čím vyšší level má ten operátor, tím se vám odmykají různé věci, jako různé skiny na toho operátora, XPčka na váš level a nebo vlastně XP, třeba 1000 XPček dostanete na jeho oblíbenou zbraň, protože každý tenhle Vanguard operátor má svoji oblíbenou zbraň. Operátory si můžete expit i ve Warzone, když hrajete s tím daným operátorem. Bohužel teď je to asi zabugované, protože ve Vanguardech vidím, že mám všechny operátory vylevlené ale ve Warzone to nejde vidět, je to buk, snad to brzo opraví, takže budeme doufat, ale měl by si tam levlit i operátory v Call of Duty Warzone Pacific. Takže nehraj pořád jednoho a toho samého operátora, si najspíš všechny ty operátory a dostaneš nějaký ty XP navíc na jeho oblíbenou zbraň. Suma sumárum ve Vanguard Multiáku za 10 minut získáš 6250 XPček, když plus minus dáš třeba 50 kilů v Domination, tak úplně v pohodě získáš 6250 XPček za 10 minut. Takhle jsme to převedli na časovou jednotku, pak bude mít nějakou rekapitulaci nakonec, takže tohleto číslo je jenom takový schrnující tenhle ten mod, aby si dokázal představit, kolik XPček si vyděláš ve Vanguard Multiáku za 10 minut, když dáš 50 kg. Je to docela dost. Další mod, ve kterém XP, pokud jste si zakoupili Call of Duty Vanguard, je mod Zombies, Vanguard Zombies. Za 10 minut hraní zombíků získáš 885 XP, což není moc. Existuje ale taková taktika, která ti v zombíkách z XPčky trochu pomůže. Stačí zapnout solo hru, zabít 25 zombíků a hru lívnout. Zabere ti to 2 minuty a získáš tím 469 XP, takže za 10 minut hraní máš 2350 XPček na zbraň, se kterou si kili dal. Asi si říkáš, proč by to někdo vůbec dělal, když to není zas tak OP, ale ještě před týdnem to bylo bugnuté a dostával si daleko víc XPček a byla to nejrychlejší metoda expení zbraní. Teď už se ti to nevyplatí, ale právě proto jsem to chtěl po vyzkoušet. Takže pokud chcete vyexpit nějakou zbraň, nedoporučuji vám moc hrát zombíky. Zombíky hrajte, jenom když si chcete udělat zombí kamufláže. Tak teď jsme si řekli, jak můžeme expit Vanguard zbraně ve Vanguard multiáku nebo v zombíkách. A teď je ta příjemnější část a to je, že můžete expit zbraně úplně zadarmo v Call of Duty Warzone. Pokud jste někdy expili zbraně ve starým Warzone, kdy byl ještě Verdansk, tak si určitě vzpomínáte, že se zbraně nejvíc expili v plandru. A v Call of Duty Warzone Pacific můžete plandr taky efektivně využít na to, abyste se vyexpili vaší zbraň a nemusíte s tou zbraní, stejně jako před rokem, dát žádný kill. Jo, nedává to smysl, ale nastražte uši, pokud nemáte vanguardy nebo si je nechcete koupit. V Plandru i v normálním Warzone máte kontrakty. Proč se mi platí primárně expit v Plandru je proto, že když vás někdo zabije, tak se respawnete a nemusíte čekat zase v lobby, na matchmaking a nestrácíte zbytečně čas. V Plandru jsou kontrakty, které najdete i normálně v Battle Royalu a když splníte tyhle kontrakty, tak za každý ten kontrakt získáte nějaký weapon XP. Pozor na to, pokud si chcete expit zbraň v Plandru děláním kontraktů, tak vždycky tu zbraň, když doděláte ten kontrakt, musíte mít v ruce. Pokud ji nebudete mít v ruce, budete mít pěstí, nebo budete mít jinou zbraň, tak vždycky expíte zbraň, kterou máte v ruce při dodělání kontraktu. Tak a teď si schrneme všechny kontrakty od nejlepšího po nejhorší, který nám dává co nejvíc XP, abyste viděli, který kontrakty brát. První kontrakt, který dává nejvíc weapon XPček, je kontrakt, který se jmenuje Big Game Bounty. Je to vlastně nový kontrakt, který jsme ve Verdansku neměli a tenhle ten kontrakt, pokud splníte, pokud zabijete ten tým, který vám ta Big Game Bounty označí, tak získáte 1050 XPček. Co je nutno ještě říct, je, že pokud Plandru někdo nasbírá, tuším, že to je milion dolarů, teď si nejsem jistý, když tak mě opravte v komentářích, tak se spustí takzvaný overtime, který trvá pár minut a v tomhle overtimeu máte 1,5 násobek cashet. Ten 1,5 násobek platí i na kontrakty, takže Big Game Bounty na v overtimeu, pokud ji dokončíte, tak nedostanete 1050 XP, ale dostanete 1575. Weapon xp Problém může být v tom, pokud hrajete třeba Plunder Dua, nebo nemáte kamaráda, hrajete s randomákama, tak pokud narazíte na tým, který bude hrát metazbraně a vy budete potřebovat vyexpit nějakou netak silnou zbraň, tak Big Game Bounty na se vám nevyplatí. Pokud budete potřebovat vyexpit nějakou metazbraň, nějakou silnou zbraň, uh, tak tohle není špatný nápad. Můžete si dokonce i rozehrát do normálního Battle Royale. Takže Big Game Bounty na 1050 xp normálních a v overtime 1575. Co se týče normální bounty, tak normální bounty vám dává 750 weapon XP, v overtimeu 1125 weapon xpček. Tam ty plusy a minusy bych přirovnal asi k té Big Game bountyně. Dále tady máme Most Wanted, aka Korunku. Pokud vezmete Most Wanted a dokončíte ho, tak dostanete stejně jako za Bountynu 750 XPček, v overtimeu 1125 XPček, na vaší zbraň, kterou potřebujete vy XP a Most Wanted, i přesto, že dává stejně XPček jako bountyna, tak se moc nevyplatí, protože abyste Most Wanted dokončili, tak musíte čekat 3 minuty a musíte přežít. Takže most Vontit se nevyplatí dělat v plandru, abyste vyxpili zbraně, protože na úkor času jste schopný vyxpit zbraň rychleji. Dále tu máme Scavengera neboli Lupu, která po dokončení vám přidává stejně jako Most Wanted a Bounty na 750 XPček Overtimu 1125 weapon XP, -ček, ale zase časově se vám nevyplatí skavenger dělat, protože musíte sebrat 3 bedny a nikdy nevíte, kde se vám spavnou. Jestli to bude 50 metrů od té předchozí bedny, anebo to bude 150 až 200 metrů, občas se to bohužel stane. Ale pokud tam nemáte blízko sebe žádný kontrakty, nebo jste sami a uděláte skeva, tak dostanete 750 XP, overtimu 1125. Dále tady máme předposlední kontrakt Rikona, aka Vlaječku, za kterou pokud dokončíme, dostaneme 500 XPček, v overtimeu 750 XPček. Ano, Rikon se vám může zdát, že se nevyplatí dělat, protože dostanete 500 XPček, ale pokud si vzpomínáte, hráli jste ve starém Verdansku, tak nám tam ve Verdansku jezdil vlak, na kterým se objevoval pořád dokola Recon, takže když jste měli štěstí a vlak jste zabrali a povedlo se vám třeba dát 15-18 těchto Reconů za jeden plunder, tak se ty XPčka nasčítají a pár levelů na svoji oblíbenou zbraň jste udělali. Bohužel v kaldeře nemáme zatím žádného Recona, nebo aspoň já o něm nevím, který by se pořád dokola objevoval, takže třeba do budoucna, nám tam bude jezdit nějaký vlak z druhé z války, <laughs> no, ne, doufám, že ne, ale v rámci toho Xpení by se nám to docela hodilo. V overtimeu získáme 750 XPček. A poslední kontrakt, na který můžeme v kaldeře narazit, je Supply Run, za který dostaneme stejně jako u na 500 XPček, v overtimeu 750 XPček a i přesto, že to je kontrakt, za který nedostanete nejvíc XPček v plandru, tak za mě se mi platí nejvíc dělat z jednoho prostého důvodu. Pokud hrajete plandr ve čtyřech a všichni si vezmete helikoptéru a budete na mapě lítat a sbírat supply runy, tak se na to vyplatí nejvíc, protože když budete mít pokrytou ve čtyřech celou mapu a budete si je brát a budete mít štěstí, tak supply run je kontrakt, který uděláte nejrychleji. Takže jich i v pohodě, když máte štěstí, můžete udělat 18, 20 a weapon XP se vám načtou. V overtimeu zase samozřejmě 750 XPček. Asi si říkáte, Adis, ale to by chybí ještě jeden kontrakt, který přišel s Warzone Pacific. A ten kontrakt se jmenoval Top Secret. Ano, chybíme, protože ho odebrali a v minulých péčnou psali, že ho přidali, ale oni ho vlastně nepřidali. A víte, proč ho odebrali? Protože byl zabugovaný, protože ten kontrakt vám snad dával 11 000 weapon XP, nebo nějaký takovýhle nesmysl. Nějaký youtuber zahraničí za na to vydal video. Já jsem to ani nestihl vyzkoušet a Raven ten kontrakt odstranil ze hry. Jo, takže jsou docela pohotoví. škoda. Uvidíme, kolik nám bude přidávat Top Secret kontrakt, až ho vrátí. Až ho vrátí, já to vyzkouším. Dole v komentářích najdete připlnutý komentář, ve kterém vám napíšu, kolik Top Secret kontrakt přidává Weapon XP. -ček. Pokud nevíte, co je to Top Secret kontrakt, tak je to kontrakt, který vlastně, když vezmete, tak vám buď dá Big Game Bounty, Bounty No, Most Wanted, Scavenger, Recona nebo Supply Run a měl by za to dávat víc Weapon XP. -ček. Kolik, to se dozvíme později. Taky jsem zjišťoval, kolik v plandru získáte XP za kill, takže jsem se respawnul, dal jsem jeden kill s pistolí, počkal jsem si tu půl hodinku a zjistil jsem, že mi to nedalo ani jedno XP na mojí zbraň, to neznamená, že byste v plandru neexpeli zbraň, když s ní zabijíte. Funguje to, protože jsem včera pro vás přidal video do budoucna a na expel jsem si tam uh, tři levely na Gorenko Sniper Antitank Rifle, uh, což je shit, jak poznáte v dalším videu. Takže jsem bohužel nezjistil, kolik XPček získáte za kill v plandru, ale nějaký XPčka tam jsou. Takže když budete dělat kontrakty, na někoho narazíte, tak určitě v pohodě ho můžete odstranit zneškodnit, protože za to dostanete nějaké XP navíc. Jinak tahle taktika v tom plandru, o který jsme se bavili, tak je hrozně individuální, protože za jednu hru s týmem nazbíráte, někdy to může být 10 kontraktů, někdy 15, někdy třeba 20, záleží, jestli zmete helikoptéru, kolik kontraktů se respawne, ale úplně v pohodě si můžete za jednu 25 minutovou plandr hru vydělat nějakých 9000 weapon XP, což je docela dost. A zase náš přepočet je to 3600 XP -ček za 10 minut. Jinak, jak jsem říkal, tyhle kontrakty nejsou jenom v plandru, ale i v klasickém Battle Royale modu, ať už hrajete Vanguard Royale nebo normální Battle Royale. Nejlepší taktikou je taky to, že si koupíte nějaký bundle, který je dobře postavený. Uh, pokud víte, jaký bundle koupit. Pokud ne, sledujte moji sérii, kterou mám tady na YouTube, dělám ji ve spolupráci se Sony pro vás, protože Sony mi dalo 12 000 Call of Duty Pointů a já za tyhle ty Call of Duty Pointy kupuju různý bundly a recenzuju je. A tady na YouTube tu sérii můžete znát pod názvem Bundle Review. Určitě tu sérii sledujte, protože některé bundly se vyplatí za těch 1500 Call of Duty Pointů koupit, protože jsou dobře postavené ty zbraně a když si má, budete hrát ve Warzone, tak si je budete přirozeně expit, do toho si uděláte nějaký kontrakt. Ale pokud máte třeba i Vanguardy, koupený mulťák, a nechcete zbraň expit do maximálního levelu, udělejte si třeba 30. 40. level, poskalejte si to ve Warzone, dejte si pár ve Warzone killů, udělejte pár kontraktů, když budete, někam spadnete, nalutíte se nebo vezmete z ground lootů ve Vanguard Royal, vezmete nějakou zbraň, kterou víte, že nemáte na expenu, tak udělejte nějaký skev, udělejte nějaký recon, big game bounty, pomožte si s týmejtama a takhle úplně v pohodě můžete to skombinovat, ať pořád třeba nehrajete Plunder nebo Vanguard Multiák, ať vám z toho Uh, nejebne. Jinak pořád platí akce, kterou jsem zmiňoval v předchozím videu. Pokud byste si chtěli třeba koupit Vanguard nebo někomu ještě koupit na rychlo dárek nebo cokoliv jiného a zaregistrujete se přes můj odkaz na Twisto, dole vy dostanete k registraci 500 korun, který můžete utratit podle sebe a já dostanu taky 500 korun, který můžu pak investovat do studia, do streamu anebo do nějakých bandlů, pokud se Sony rozhodne mi neposlat už žádný CPčka a oni jsou hodní a určitě nějaký ještě pošlou. Tak tohle to bylo všechno. Dáme si ještě nějakou rekapitulaci. Tady můžete vidět tabulku, kde se vám nejvíc vyplatí XP zbraně. Ve Vanguard Multiáku získáte za 10 minut 6250 XPček, ve Warzone Plandru, takže budete dělat kontrakty, získáte 3600 Weapon XPček, ve Vanguard Zombies s tou taktikou, jak jsem vám říkal, s těmi 25 kily, 2350 weapon XPček a nejhorší expení je v klasických zombíkách, kde budete pořád jenom hrát, nebudete vypínat po 25. kilu, tak získáte pouze 885 weapon XPček za 10 minut, což se nevyplatí. Tak já doufám, že se něco dozvěděl v dnešním videu, pokud ano, dej like, dej odběr, sleduj mě na Instagramu, je vás tam pořád víc a víc a víc, Poznáte mě tam i víc jako člověka, než jenom jako Warzone uh, mamla se poradce, teda jsem chtěl říct. A uh, uvidíme se na streamu, užívejte svátky, máme pro vás přichystaný ještě nějaký videa, takže se s váma loučím, ahoj.